Zdravím vás všechny a vítám vás u dalšího videa. V tomto videu si uděláme poslední část našeho přijímačkového testu, takže pokud jste neviděli předchozí dvě videa, tak se na ně podívejte, budou někde tady nahoře a pojďme se do toho rovnou pustit. V této úloze nám říkají, že máme nějaký základní kvádr o stranách 3, 2 a 1 a pak tu máme 5 vlastně těles, které jsou složený ze dvou kvádrů. A vždycky budeme rozhodovat, jestli platí nějaká věc. Otázka číslo 1 je, jestli součet délek všech stran jednoho základního kvádru je 24 cm. Na to můžeme jít zcela jednoduše. Když si představíme ten kvádr, tak každá ta délka se tam objeví 4krát, protože ten kvádr má 12 vlastně délek. Takže ty délky toho kvádru my si spočítáme jako 4x a plus b plus c. Samozřejmě mohl bych to psát jako 4a plus 4b plus 4c, nicméně tenhle zápis je taky naprosto v pohodě. Takže 4x 1 plus 2 plus 3, tohle je 6, takže máme 24. Čili odpověď na první otázku je ano. U druhé otázky máme odpovědět opět ano či ne. Na to, zda povrchy kvádrů m a n se liší o 6 cm čtvereční. Pochopitelně tady u té úlohy by šlo to řešit tak, že bychom si spočítali povrch kvádru jednoho a druhého, nebo těch těles respektive jednoho a druhého a odečítali bychom to, ale můžeme na to jít i chytřejš. A to tak, že my si řekneme, že u toho MK se nám dotýkají které strany. U toho MK se ty strany doteků, to je ta strana 1x3, jo? Tohle je u MK. A ta strana doteku u NK je 2x3. Tak, a proč nás zajímají ty strany doteku? No, protože představte si, že bychom vzali dva ty kvádry a měli je úplně rozdělený od sebe, tak pochopitelně budeme mít nějaký povrch, mohli bychom ho spočítat, ale nemusíme teďka ještě. A když je spojíme k sobě, tak vlastně tím ztratíme určitou část toho povrchu. Jo? Tím v tom spoji se nějaká ta část ztratí. No a my si zjistíme, kolik se ztratí a porovnáme tu ztracenou část a vlastně na tom to krásně vyřešíme. Takže tady ta strana doteku 1x3, tady je 2x3, jenomže teď tam jsou dvě ty strany, protože z každého kvádru tam přijde jedna ta strana. Takže u toho MK se nám ztrácí 1x3 x 2, takže 6. A u NK můžeme se psat jako minus 6, u NK je to minus 12. No a jak můžeme vidět, tak ano, tyto kvádry se skutečně povrchem liší o 12 cm čtvereční. Tak a u poslední otázky máme rozhodnout, zda všechny tři tělesa P, Q, R mají stejný povrch. Opět na to půjdeme stejným postupem, takže nás bude zajímat, kolik povrchu se ztratilo oproti dvou volným odděleným kvádrům tím vlastně spojem. V tom Pčku mně se spojila strana o velikosti 1 a 2. Takže ten spoj je obdélník 1, 2. U toho Qčka je ten spoj opět obdélník 1 v tomhle směru a 2 takhle. Takže 1 a 2. A u toho RK, ta jednička je tam takhle na vejšku a takhle 2 jsou do té hloubky. Takže zase ta plocha toho spoje je tam stejná. No a nás ani vlastně teďka vůbec už nemusí zajímat, kolik jsme tam ztratili oproti dvou volně odděleným kvádrům, protože vidíme, že dotekové plochy jsou stejný, tudíž ta ztráta tam bude stejná a z toho plyne, že budou mít stejnou plochu. U úlohy číslo 12 máme za úkol spočítat objem bazénu, který má dvě části. Část pro neplavce, která je vlastně 1 metr hluboká, ta šířka bazénu je 10 a délka je 20 metrů. 10 metrů, 1 metr. A pak tady je druhá část, která je od toho 1 metru klesá až do 2 metrů hloubky. A máme spočítat objem celého bazénu. Takže, jak na to půjdeme? My si to potřebujeme nějak rozdělit. A my si to buď můžeme rozdělit na část takhle, že si bychom si spočítali tohleto,
Pak bychom se tady snažili vypočítat tady ten lichoběžník krát těch 10 by to bylo. A nebo bude pro nás jednodušší si to rozdělit takhle. Že si uděláme jeden velký obdélník a k tomu trojuhelník. Takže budeme počítat ten objem tohohle vlastně kvádru. Tak je to 1 krát 40. Dáme si to jako V1, to bude ten kvádr, V2 pak bude ten vlastně tady z toho trojuhelníku, ten trojboký nějaký hranol. Takže máme 1 krát 10 krát 40, jo, u toho kvádru je to vždycky tak, že ty 3 délky mezi sebou vynásobím. No a to je teda 400 metrů krychlových. A teď, když se podíváme na ten trojboký hranol, tak tady to je pravoúhlej trojuhelník a ten spočítáme jako jedna strana krát druhá strana, vlastně ty součin těch dvou odvěsem, jo, ty strany, které jsou mezi sebou kolmý a vydělíme to 2. Takže V2 bude plocha tohohle trojuhelníku a krát těch 10. Tak plocha trojuhelníku. No tak tady musí mít 20, že jo? Protože celý je to 40, tady už 20 je, takže tady 20 zbývá. A tady tato vzdálenost, tak tam musí být 1. Opět stejným způsobem. Jo, celý je to 2, tady už jsme tu jedničku ubrali. Takže 20 krát 1 lomeno 2. Tohle je ten trojuhelník krát ta šířka toho bazénu. Tak tenhle ten první zlomek 20 krát 1 je 20, děleno 2 je 10, krát 10 je 100. Jo, tohle jsem zapomněl napsat, že je 2. No a celý ten objem je teda 500 metrů krychlových. V další úloze máme dětský tábor, na který se podávaly přihlášky v 2 oddělených letech. V každém roce byl ten počet těch přihlášek stejný a celkově bylo podáno 375 přihlášek. V tom prvním termínu nám ten počet přihlášek převyšoval o 1/5 počet volných míst a v druhém termínu to bylo o 30%. A nás zajímá, kolik přihlášek muselo být odmítnuto. Tady to je krásná úloha na to, že ji budeme řešit rovnicí, kde x pro nás bude počet přihlášek v jednom termínu. No a my víme, že v tom prvním termínu těch přihlášek jsme podali 6/5, protože to je to 1x a ještě ta 1/5 navíc, jo? Takže 5/5 a ta 1/5 k tomu, takže mám 6/5. Takže když x beru počet přihlášek na jeden termín, takhle vyjádřím, kolik jich bylo podáno, jo? X je počet volných míst. A v druhém termínu my dostáváme 130% zase z toho xu. No a víme, že celkově těch přihlášek bylo podáno 375. Tak si spočítáme, kolik každý ten termín měl volných míst. To bude ten x a pak už to z toho jednoduše dovodíme. Mám teda 6x lomeno 5 plus 130%, to je 130 setin, takže napíšu třeba jako 13 desetin. X se rovná 375. Teď si to můžu krásně vynásobit 10. Takže 12x plus 13x je 3750. 25x dostávám, že je teda těch 3750. No a dělím to 25. Tak, takže nám teda vyšlo, že ten počet přihlášek, nebo možných přihlášek v jednom termínu je 150. To je počet volných míst, nejlépe řečeno. No takže za ty 2 termíny ten počet volných míst byl 300, že jo? Protože za 1 rok je to 150, za 2 roky je to 300 a přihlášeno bylo 375, takže 75 museli odmítnout z důvodu nedostatečné kapacity. Pokud se vám video líbilo, tak určitě hoďte like, komentář nebo odběr na kanál, ať vám neunikne nic dalšího. Já se s vámi prozatím loučím a těším se na vás na další video. Zatím čau.